Dobrý den, dámy a pánové, já vás také všichni na této akci. Já se představím, já jsem Gabriela Bonková z odboru cirkulární ekonomiky a odpadu Ministerstva životního prostředí. Dnes bych vám chtěla říct v přednášce, jaké vlastně máme legislativní rámce, strategické rámce v České republice, jaký máme stav toho odpadového hospodářství, hlavně teda zaměření na komunální odpady. A řeknu vám taky některé novinky v oblasti legislativy Evropské unie ve stručnosti. Samozřejmě v posledních letech byla v České republice přijata, vstoupila v účinnost nová odpadová legislativa. Máme také zároveň účinný a aktualizovaný nový plán odpadového hospodářství. Není nový, ale je to s výhledem do toho roku 2035, tedy jsou tam zapracovány ty nové cíle. Odpadová legislativa, ten základní balíček, ten, který dává ty pravidla tomu sektoru odpadového hospodářství, tak je zejména zákon o odpadech, prováděcí právní předpisy, zákon o výrobcích s ukončenou životností. Víte, že tyto výrobky jsou také součástí komunálního odpadu. Pak jsou to samozřejmě obaly, takže zákon o obalech. A poplatky za komunální odpad máme v zákoně o místních poplatcích. Důležitý je taky zákon z roku 2022, vlastně, který se věnuje i prázdným plastům, je to zákon o omezení dopadů těch vybraných plastových výrobků na životní prostředí. Této nové legislativě samozřejmě bylo potřeba dát spoustu přesnění a výkladů, takže na našich stránkách také najdete k těm daným ustanovením nebo problematice komunálního odpadu spoustu metodických pokynů, sdělení a dalších věcí. Plán odpadového hospodářství, který byl aktualizován v tom roce 2022, tedy přijal všechny ty cíle a máme tam výhled a nastavenou tu strategii vlastně až do roku 2035. Ta základní vize je samozřejmě, abychom co nejvíce odpady využívali jako zdroje. Plán odpadového hospodářství sice platí, ale my už se 2 roky věnujeme přípravě nového plánu, já o tom budu ještě dále hovořit. Jaký je teď ten aktuální stav? Dneska ten seminář a pan Havel samozřejmě se hodně věnuje datům, takže i ta moje prezentace nějak zhrnuje ty základní data, aby jsme trošku věděli, v jakém stavu se nyní nacházíme. My máme přijaty velmi ambiciózní cíle. Vidíte, že už příští rok bychom měli dosahovat 55% recyklace. Potom nám to naskakuje co 5 let, 5%. Jsou to cíle skutečně ambiciózní a Česká republika vlastně musí přijmout tyto cíle, musíme v tom dělat hodně, abychom jich dosáhli. Zároveň je na té evropské úrovni stanoven cíl skládkovat pouze 10% komunálních odpadů. My jsme taky museli přijmout a od roku 2030 bude platit zákaz skládkování tzv. Recyklovatelných a využitelných odpadů. Do zákona jsme si dali i, když to řeknu, cíl nebo takové omezení na to energetické využití. Je to vlastně maximálně 25% v roce 2035. Není to pevně daný nějaký cíl, ale znamená to, že když se budeme ubírat směrem snížení skládkování a budeme klesat ještě do těch 10%, tak můžeme i to energetické využití navyšovat, ale neměli bychom ho jako přesáhnout tak, abychom šli na úkor recyklace. Jak to vypadá v posledních letech? Tak samozřejmě bylo učiněno řada kroků v tom, abychom zvýšili tu recyklaci, ale jde to velmi pomalým tempem. Vidíte, že v ty poslední 3 roky se nám daří to materiálové využití na recyklace těch komunálních odpadů navyšovat pouze o 1%. Cíle skládkování, ty jsou nám ještě poměrně dost vzdáleny. Vidíte, že pořád odstraňujeme 45% je právě hodně ukládat, když to řeknou, těch odpadů jako zdrojů na skládky. Samozřejmě v České republice ta odpovědnost je za to plnění cílů jak na celé republice vlády a může bylo, tak hlavně na těch obcích. Třídící cíle pro obce byly stanoveny vždycky o 5% výše než ty recyklační cíle za republiku. Takže už příští rok by cíle pro obce by měly plnit cíle 60% třídění těch recyklovatelných složek. Jak na tom jsme vlastně v té separaci v obcích.
My skutečně dokážeme sebrat a separovat těch recyklovatelných složek přes 1 000 000 tun. To je sice hezké, ale pořád tam jsou nějaké rezervy. Já vám potom řeknu proč. V té separaci na občana se pohybujeme u papíru na těch 31 kg na osobu, na plasty kolem 17 kg, sklo 15 kg a velmi je to dobré číslo u kovů, což je ovšem způsobeno, těch 40 kg kovů je způsobeno tím, že občané nosí ty kovy do sběren a výkupen za úplatu. Ta separační účinnost je pěkná u těch kovů právě z toho důvodu, jak jsem teď řekla, přes 90%. Horší už ji máme u papíru a skla, těch 70% se pořád dá navýšit a není to tak úplně nejlepší těch plastů. Vidíme, že se pohybujeme na těch 56%, kdyby ty rezervy jsou ještě veliké. Ty meziroční posuny nejsou nijak velké. Není to úplně ideální, jako kolem 1% se posouvat výše, prostě bylo by potřeba zrychlit tu trajektorii. Dokonce u papíru se nám to meziročně vůbec neposunulo a zůstalo to výmetru na stagnaci. Takhle vypadá v přepočtu, jak sledujeme už několik let, tu separaci těch základních složek na obyvatele. A já bych upozornila zejména na ty komunity, které mají velké kilogramy na osobu a tím myslím směsný komunální odpad, který prostě se nám v posledních letech z těch 200 kg dostává 90 kg na kilo na obyvatele, takže pořád toho směsáku máme hodně. Pořád máme co dělat s objemným odpadem, dokonce ten objemný odpad nám v těch letech i narůstá a musíme se na něho jako velmi zaměřit. A tady ještě upozorním na ten biologický odpad. Není to brko, je to biologický odpad, to znamená zelený z kuchyní a olej, těch 70 kg. Tak pomalinku se nám to narůstá, ale pořád se na to musíme zaměřit, protože to jsou ty složky, které s kterými mají něco dělat. Je potřeba něco dělat. Takhle vypadá složení SKO na základě rozboru projektu, který jsme dělali přes Tačer, jsme za to rádi, to jsou ty projekty pro státní správu, tak dělali jsme složení SKO. Určitě v tom budeme pokračovat, no, určitě s tím počítáme. Jenom tady je pěkně vidět, že to bio nám stále tvoří, tady je výsledek 28%, ale musíme to brát, že opravdu těch 30% tam je a samozřejmě třeba v některých sezóně nebo může se to hýbat třeba k těm 40%. Pořád zde je nějaký materiál na recyklaci, pořád je zde papír, pořád je zde plast a je třeba se na tyto složky prostě zaměřit tak, aby vlastně zmizely z toho směsného komunálního odpadu. Jak nám vypadá plnění cílů pro třídění v obcích? Tady máme rozdělení podle krajů a co tam se dá z toho vypozorovat, že například ty kraje spíše na Moravě, jako je Olomoucký, Moravskoslezský, Pardubický není úplně na Moravě, ale taky dosahuje pěkných výsledků a jsou prostě kraje, které ještě mají rezervy. Opravdu potřebujeme to třídění jako zvednout na vyšší procenta. V poslední době byla poptávka i nějak více dávat tady tato čísla ven, tak jenom říkám, že v nejbližší době bude zveřejněno i jak vypadá třídění na úroveň ORP, jednotlivých ORP. Tady ještě rozdělení právě toho, jak se naplňuje ten cíl třídění v obcích, ale podle velikosti obcí. A tady celkem můžeme vidět, že vůbec na tom nejsou špatně ty malé obce. Vidíte, že i do 500 obyvatel ty hodnoty jsou celkem pěkné. Hodně nám ty čísla dělají ty obce kolem 2000, 5000 a maximálně do těch 10 000 obyvatel. Ty větší, když to řeknu už města, tak už je to o něco horší. Jak jsme na tom v porovnání s tím, co je průměr v Evropské unii? Není to vůbec slavné, hlavně ve skládkování. Vidíte, že my jsme prostě na dvojnásobku s tím skládkováním komunálního odpadu. Vidíte, že například energetické využití není nijak globální, proti tomu, co je průměr. Ne, že bychom se na něj úplně měli soustředovat, ale máme tam prostě ještě možnosti.
Recyklace 41%, k průměru 48%, ani ten průměr té Evropské unie není úplně nejlepší a řekla bych, že teď se to momentálně v Evropské komisi hodně řeší. Upozorním jenom, že součástí komunálního odpadu jsou i obalové odpady, takže nemůžeme na ně úplně zapomínat. Já jenom zmíním, že samozřejmě cíle máme stanoveny v zákoně o odpadech a takhle zveřejňujeme výsledky za obaly, jenom upozorním na tu recyklaci. Vidíte, že se pohybujeme kolem 69% v roce 2021, 71% už v roce 2022. Kde tedy jsme v tom evropském měřítku? My se pohybujeme, už jsme v pořadí 9. stát, ještě řeknu nejlepší z těch z té Evropy. A vidíte, že my už vlastně jsme dosáhli toho cíle v roce 2025. Tam je stanoven cíl na recyklaci 65% a my už jsme oba dva ty roky dosáhli toho cíle. A dokonce v tom roce loňském, pardon, 22, já jsem vždycky data máme o rok opožděně, tak v roce 22 jsme tím číslem 71% dosáhli toho cíle pro rok 2030, tam je 70%. Tak, Česká republika byla velmi podrobně zkoumána v roce 2022 a 2023, kdy jsme vedli diskuze a hovory a velmi podrobně jsme rozebírali jak legislativu, tak právě i další věci strategické a nastavení a naše plány do budoucna a právě i příklady dobré praxe. Jo, takže i tohle, ten seminář dneska a to, že se něco děje v tom terénu, je pro nás strašně důležité. A ty rozhovory se vedly fakt velmi podrobně a Česká republika právě i díky tomu, jak jsme komunikovali s Evropskou komisí, tak nejenom díky těm číslům, ale hlavně kvůli těm dalším věcem, jsme byli zařazeni mezi země, které jsou na dobré cestě ke splnění požadavků směrnice o oblasti té recyklace komunálních odpadů. Samozřejmě i v oblasti recyklace obalových odpadů, ale byly nám taky dány nějaké výtky. A to bylo zejména, že prostě máme pořád vysoké skládkování komunálních odpadů a v oblasti obalů to bylo třeba zaměřit se na hliníkové obaly a zlepšit míru jejich sběru. Takhle vypadá mapa právě na základě toho, já jsem neřekla, jak se to jmenuje, je to zpráva včasného varování, Early Warning Report, a Česká republika, vidíte, že je zelená, takže je v nějakém tom pásu těch zemí, které jsou na nějaké slibné cestě. Byli jsme tady zařazeni mezi 9 zemí, které vypadají, že by mohly splnit ty cíle, nebo jsou minimálně na velmi dobré cestě. Tak, co teda my v současné chvíli, nebo jak se k tomu stavíme? Tak máme zvolený nějaký strategický přístup, který právě reaguje na ty výzvy toho odpadového hospodářství, a teď se budu bavit teda zejména komunálních odpadech. Víte, že máme tedy závazné recyklační, ty ambiciózní cíle, máme zákaz skládkování recyklovatelně využitelných odpadů, cíle třídění pro obce máme nastaveny a odpovědnost je jasně daná, je to dokonce po sankcí. Máme nastavenou povinnost třídění odpadů, to jsou ty základní komodity, papír, plast, sklo, kov, biologický odpad a víte, že od roku 2025 je povinný sběr v obcích textilního odpadu. Máme nastaveny ekonomické nástroje, které jsou velmi účinné, takže je to ten skládkovací poplatek za skládkování, který se nám progresivně navyšuje až do toho roku 2029. Hodně klademe důraz na posílení té rozšířené odpovědnosti výrobců, aby byli skutečně odpovědní za své výrobky. Důraz je na ekomodulaci, to je myšleno, že ten, kdo uvádí na trh, tak je zohledněna i nějaká recyklovatelnost, udržitelnost toho výrobku a musí třeba platit poplatky za to, že uvádí třeba neúplně vhodné obaly na trh. Je třeba se zaměřit právě, jak hovořím o tom trhu, tak na ekodesign, omezit nerecyklovatelné vlastně výrobky a tím pádem odpady, nebo třeba zakázat nějaké přísady do výrobků, nebo zakázat třeba úplně nějaké určité druhy vlastních výrobků. Samozřejmě vyklademe důraz na přípravu opětovného použití. Na opětovné použití to jsou takové ty reuse activity a podobně. Důraz klademe na posílení primárního třídění, tím myslím zdroje. A samozřejmě s tím souvisí osvěta, edukace
A hlavně, co musíme dosáhnout, co nám bylo teda vytýkáno, je to omezit a opravdu zásadně maximálně redukovat to skládkování komunálních odpadů. Co nám z toho vyplývá, je zaměřit se na nějaké prioritní toky, zaměřit se na biologický odpad, zaměřit se na objemný odpad, aby objemný odpad vlastně nevznikl, aby jsme dokázali už na těch sběrných dnech edukací obsluhy a edukací lidí dojít k tomu, že budeme produkovat právě už ty rovnou ty materiály využitelné složky. A zaměřit se samozřejmě na ten směsný komunální odpad, to bylo to, jak jsem vám ukazovala ty rozbory, abychom se posunuli k zbytkovému odpadu. S tím souvisí budování nějaké infrastruktury, rozvoj technologií, tím myslím i výzkum. Samozřejmě víte, že třeba dneska je už moderní zabývat se chemickou recyklací a podobně, takže rozvoj technologií, rozvoj zařízení, budování zařízení, modernizace. Právě vám taky představila naši práci na tom novém plánu odpadového hospodářství, kdy samozřejmě může má za úkol dělat nový plán, máme i poradenskou firmu k tomu a hlavně na analýzy. My děláme velmi robustní analytickou část, dneska ta část, prosím vás, má už přes 1000 stran, jo. Takže je to vlastně analýza všech těchto úplně maximálně do hloubky. A my připravujeme ten výhled, co dál budeme dělat s tím odpadem, a to zejména těch komunálů. Což teda bude nějaká projekce, budou tam scénáře. Dneska máme optimistický a realistický scénář s tím, že máme teda ty dvě trajektorie a ke každé té trajektorii ještě 3 scénáře nakládání. Ale vždycky, jak máme ty možné cesty, což je teda 6 možných cest, tak vlastně mají vést ke splnění cílů. Takže to bude koncem roku ten plán odpadového hospodářství dán do mezidozoru a samozřejmě veřejnosti k dispozici na připomínky. S tím plánem souvisí nutné investice. Takže máme zpracovanou a teď už máme hotovou ekonomickou analýzu, vyhodnocení vlastně potřebných investic, zpracovatelských kapacit a hlavně jako nákladu, že kolik to bude ve finále všechno stát. Takže ta ekonomická analýza teď bude představena v říjnu Radě odpadového hospodářství. Plánovaná účinnost PHH je od roku 2025. Jo, zase bude zpracována dalších 10 let, on teda bude na 11 let, ale měl by být účinný teda v roce 2025. Tady trošku řeknu nějaké uvažování ministerstva. My se hodně zaměřujeme na rozšířenou odpovědnost výrobců. Já už jsem to dneska zmínila. Je to vlastně odpovědnost toho výrobce za ten výrobek, jak říkáme, od kolébky do hrobu, aby nesl i nějakou odpovědnost a měl nějaký vztah k tomu výrobku, i když se stane odpadem. Takže zaměřujeme se na ty systémy rozšířené odpovědnosti výrobců. To je ta zkratka z angličtiny EPR. A něco už máme zavedeno v České republice a něco plánujeme. Je to tak, že zavedeno máme EPR pro obaly. Víte, že teď je novela na zálohování, takže se nám to posouvá například i vlastně na zálohování některých obalů, což rozšiřujeme to portfolio, jak máme, to víme všichni, skladené obaly, tak i na petky a hliníkové obaly. S novelou teda souvisí i tiskoviny, což bývá často v médiích. To znamená, i ty reklamní tiskoviny nějakým způsobem, prostě to, ten, kdo to dává, když to řeknu v uvozovkách na trh, tak by měl být odpovědný za ně i ve fázi výrobku. Elektrobaterie, to víte všichni, co bych upozornila na nové věci, tak jsou třeba tady ty systémy pro cigaretové dopalky, nevajbuj, a samozřejmě vznikají nám i, měly by vzniknout, už máme nějaké řízení na úrovsky a balonky. My hodně uvažujeme dále. Mám tam změněný textil, tak ten samozřejmě je z důvodu změny směrnice, budu o tom ještě mluvit, protože ten textil to bude povinnost, ale zvažujeme dále například v komunitách, jako je nábytek, matrace, plastové výrobky, zvažujeme hračky, zvažujeme ploché sklo, takže zabýváme se vlastně těmi výrobky, které vstupují do těch obecních systémů a ti výrobci za ně úplně nejsou tak v dnešní době odpovědní. Tady zmíním biologický odpad, dneska o tom určitě také bude řeč. My se na něho hodně zaměřujeme, máme na výběr příklady dobré praxe,
A máme tam takovou malinkou příručku na to, jak zlepšit vlastně sběr bioodpadu, a to zejména zaměřit na ten kuchyňský bioodpad. Jo. Takže máme tam nějakých 10 bodů, co by bylo vhodné z hlediska obcí a posunu vlastně toho třídění dělat. Ve stručnosti, my se samozřejmě musíme vždycky v první fázi zaměřit na to předcházení vzniku odpadu. To znamená zejména potravinový odpad. Skutečně největší množství plýtvání potravinového odpadu je v domácnostech. My taky jako součást nového plánu máme program na předcházení vzniku potravinových odpadů. Takže to je naše první priorita. Vždycky nám nějaký odpad vznikne, to znamená, zaměřujeme se na to, aby byla možnost a pohodlnost pro občany ho třídit. Důležité je celoroční třídění. Opravdu teď už budeme dbát na to, aby bylo zavedeno oddělené soustředěvání toho bioodpadu z těch kuchyní a z domácností. Je teda třeba tento odpad odklonit, tím hlavně ze směsáku, směsák by nám měl klesat a doufáme, že nám naroste právě ten bioodpad. S tím souvisí i navázání vlastně množství směsného komunálního odpadu, které produkují domácnosti a obce na tu platbu takzvaně za plať, kolik vyhodíš, je ta platba za komunální odpady paid. Ten odpad, co se sebere, ten biologický odpad, tak by měl směřovat do těch zařízení, které jsou v tom regionu, aby byly skutečně jako dojezdové vzdálenosti přiměřené, a zaměříme se na to využití v těch bioplynových stanicích. Buď budeme chtít vystavět nové, my jako vystavíme, ale podporujeme tu výstavbu, anebo modernizovat a dovybavit třeba hygienizačními jednotkami a podobně. Taky by se měly rozvíjet ty technologie právě na využití bioplynu, biometanu, bio-CNG a třeba navázat to i na tu městskou dopravu a podobně. Z té anaerobní digeste nám samozřejmě vznikají i digestáty, frugáty, které jsou možnost je využít jako organická hmliva a vylepšit stav i zemědělské půdy. Zdůrazňujeme, je nutná vždycky komunikace s občany, spolupráce, vysvětlování, osvěta, opravdu takové ty aktivity, kdy musíte jít i mezi ty občany. A my chceme právě, i když budeme podporovat tu výstavbu nebo nějaké modernizace, zohlednit i to, že v rámci toho projektu je vypracovaná vhodná komunikační strategie. Takže uvažujeme o nějaké bonifikaci právě za to zapojení obyvatel. Tady bych upozornil, že těch informačních věcí na webu nám vzniká hodně. Máme tam metodiku pro obce na to, jak by měli sledovat své odpadové hospodářství, na to, jak by měli zveřejňovat ty informace, protože je povinnost ze zákona. Jsou tam věci k složení směsného komunálního odpadu, je tam i ta metodika, kdyby si nějaká obec chtěla udělat to složení podle tedy metodiky, která byla převzata z evropských věcí a byla vlastně od nás jako státní orgány certifikována. Jsou tam věci předcházení vzniku odpadu, je tam 11 letáků, které se dají využívat v terénu. Já se omlouvám, já jsem vypla zvonění, ale přesto mě to zvoní. Máme tam spoustu věcí k tomu kuchyňskému odpadu, jak jsem řekla, ty příklady dobré praxe, kde ty obce se můžou inspirovat. Máme tam například ty věci k zálohování. Víte, že to je horké téma. Takže je o to velký zájem, nebudu nějaké věci, jako tu polemiku probírat, ale dá se tam najít spousta věcí a samozřejmě data, která tam jsou nyní, máme tam tu aplikaci, která by jsou pro nějakou projekci do budoucna a budeme i dál zveřejňovat data na tom Vysoch 2. Tam opravdu už teď příští týden by měly být zveřejněny poměrně pěkné tabulky a grafy, které můžou sloužit pro veřejnost. Tak, teď se dostávám k těm novinkám, trošku to zrychlím a proletím, abyste byli informovaní, co se děje. Zmíním, budu to takhle jako hierarchicky říkat, zmíním hlavně mezinárodní dohodu na té úrovni OSN všech států, globální dohoda o plastech. Vyjednáváme to, prosím vás, už od roku 2021, takže jsme toho přítomní. Česká republika a právě kolega z mého oddělení jako vedoucí delegace jezdí na ta jednání, je to poměrně jako náročné, jezdí se po celém světě, jsou k tomu pracovní skupiny. Teď bych jenom zmínila, že bude teď v blízké době velké jednání, takové závěrečné
Busanu v Jižní Koreji. Vedoucí naší delegace bude přímo pan vrchní ředitel David Sulík, naší sekce. A Česká republika samozřejmě tam neuplatňuje hlas jako sama za sebe, ale my musíme být členem té Evropské unie jako té skupiny za Evropskou unii. Jenom bych řekla, že máme takový triplet, který prosazujeme, což je teda eliminace chemických látek v plastech. Na to druhá věc je, aby ty plasty byly udržitelné, aby to, co se dává na trh, mělo vlastně nějaký smysl. A třetí je to, co se dá nahradit, tak aby se na trh vůbec nedávalo nahrazeno. Uvidíme, jak to dopadne. My si myslíme, že pokud to nedopadne v tom Busanu, tak to bude poměrně jako nebezpečí, že to bude tak nějak jako dáno do autu. Tak uvidíme. Změna směrnice o odpadech, taky jste asi informovaní. V současné době už jsme v nějakých posledních trialozích, to znamená, už je tam velká dohoda, Evropský parlament, Rada, Komise, a bude tam povinnost sbírat ten textilní odpad, bude povinné ty systémy EPR, ta rozšířená povinnost výrobců, a budeme tam mít nově ty potravinové odpady pro ně rovnou cíle. Jo. Uvidíme, jestli to bude pro tu první fázi, nebo jenom pro ten, tím myslím, tu výrobu a domácnosti, nebo jak to nakonec bude, jestli nebude jeden cíl. Ale už tam ty dohody nějakým způsobem vypadají, takže ale to vidíme. My máme tedy takové očekávání, že se otevřely směrnice o skládkách. Už ho teda máme nějak asi rok, ale zatím ta komise ho neotevřela, to jednání, takže ale je třeba se na to připravit, že to je stará směrnice a bude to. Komise v poslední době od směrnic ustupuje a dělá nařízení. Proč? Protože je to přímo použitelné a nechce, aby se to ty státy dávaly do směrnic, ale opravdu, aby se řídili tím nařízením, aby to bylo plošně dáno ty pravidla stejně. Už nám bylo přijato a vydáno v official journal nařízení k bateriím. My už jsme připravili a adaptovali zákon o výrobcích s ukončenou životností a už jsme v tuto chvíli po meziresortním připomínkovém řízení. Tak, ještě řeknu takovou malou změnu k výrobkům elektrozařízením, to je taková zmínka, tam se jenom malinká změna udělala v nějakém financování, to kdyby někdo chtěl, tak ať ví, že i ta směrnice se změnila. Tak, další důležité nařízení, které už bylo taky přijato a vyšlo v úředním věstníku, je nařízení o přepravě odpadu. To má velký dopad do biznesu. To je taková ta přeprava, transit mezi zeměmi, mezi státy a přeprava do jiných států. Takže to bude velká adaptace a příští rok celý budeme dělat tady vlastně tu novelu toho zákona o odpadech. Jo? Protože i když to nařízení platí, tak my musíme stejně udělat novelu. Tak, další nařízení o obalech, které čekáme koncem roku 2024, taky už je všechno dohodnuto. Tady to je daleko více dohodnuto, tak to už by mělo být vyloženě ve věstníku, už školy kolekce do českého jazyka a tak dále. Tak to bude taky nutná novela zákona o obalech. Tak vidíte, že my opravdu z těch nařízení musíme dělat i ty novely poměrně svěžně. Další nařízení, které je teda ještě hodně ve fázi vyjednávání, je vozidlo s ukončenou životností, má to nový název, je to vlastně zaměřen na cirkularitu, vlastně ten design a dostávání těch recyklovaných výrobků a recyklátů do těch nových výrobků. Tak tady předsednictví, teď je Maďarsko, tak počítá koncem roku zprávu o pokroku a bude se určitě celý příští rok vyjednávat. Tak. To je jenom letem světem takový náhled, že není to jenom ta základní legislativa k odpadům, ale jsou další věci, které nás velmi silně ovlivňují. Jako například nařízení o ekodesignu udržitelných výrobků. To znamená, nám se to hodně promítlo té výrobkové části, do produktových pasů, informací o výrobcích a tak dále. Další nařízení je takzvané ke kritickým surovinám, protože spousta kovů, přechodných kovů a dalších věcí, vzácných kovů, najdeme v takových výrobcích, jako je elektrozařízení. A pak máte po ukončení té životnosti vlastně povinnost tím dělat něco, recyklovat, nejlépe na půdě Evropské unie a získat ty kritické suroviny, protože samozřejmě ta Evropská unie má nedostatek těchto kritických surovin. Zmíním taky s takovým velký dopad na životní prostředí, můžeme třeba i nařízení ke snížení mikroplastu. Jo? Jmenuje se to předcházení ztrátám pelet, ale ono to má trošku širší jako dosah i na některé výrobky.
prostě to, že se ty mikroplasty nemůžou přidávat do některých výrobků, nebo že bude muset se řešit třeba odfiltrování v pračkách, nebo se musí řešit další nějaké kapsle, třeba do myček a podobně. No. Takže to taky má dosah, to se vyjednává, to je ve fázi pořád diskuzí, jako vyjednání. A ještě zmíním, protože naše oddělení se hodně zabývá biokriminalitou, tak i ta směrnice nová o trestní právní ochraně životního prostředí prostě se věnuje odpadům a ty trestné činy v odpadech se nám hodně rozrůstají. A ten biznis je druhý nejlepší po drogách, ale ne pro nás, že? Pro tu druhou stranu. No a tím jsem na konci, tak doufám, že jsem vás nenudila, moc krát vám děkuju za pozornost, já tady dneska budu sledovat část těch případů dobré praxe, moc se na ně těším a budu vás muset něco dříve opustit, tak dopředu gratuluju všem úspěšným v Oscaru.